pořád může. Jsme underground. Svoboda projevu je nezbytná. Svoboda projevu stojí za to. Svoboda projevu je nejistá. Svoboda projevu je základ demokracie. Svoboda projevu nemusí být samozřejmá. Kdokoliv může mít názor. Každý má jiný názor. Svoboda projevu je skvělá, ale nebezpečná. Dejte všem právo svobody projevu. Svoboda projevu je nejistá. Svoboda projevu je nebezpečná. Svoboda projevu je nebezpečná. Svoboda projevu obvinuje. Vyjadřuje. Mění se. Nemusí být slyšet. Pomáhá. Rozděluje. Neustává. Existuje. Nebyla. Dřív byla země šedivá, tmavá, smutná na pohled. Vše, co na zemi rostlo, splývalo. Šedivé a hnědé. I pávy byly tenkrát šedivý jako popel. Oheň dutnal tmavou barvou. I blesky byly tmavé. Nebyly vidět na nebi hustém a šedivém. Šedé je nebe, šedá je ocel kosy, šedé jsou doutníky na rákosí, šedé jsou včely i vosy, všechno je šedé a dokud oni budou zde, jiné to nebude. Šedé je nebe, šedá je ocel kosy, šedé jsou doutníky na rákosí, šedé jsou včely i vosy, všechno je šedé a dokud oni budou zde, jiné to nebude. Šedé je nebe, šedá je ocel kosy, šedé jsou doutníky na rákosí, šedé jsou včely i vosy, všechno je šedé a dokud oni budou zde, jiné to nebude. Vytvořit podle sebe! Třeba v 5 ráno sebrali na a až do 8 do večera jsem seděla na fízlárně. Nevybočuj, nebo ublížíme tvé rodině. Tak jsme se přestěhovali na statek v Nové Výšce, kde nás bydlelo hrozně moc, ale bylo to o Vánocích. Už jsem měla napečené cukroví a zabalené dárky. Naše děti vyšly ven na sníh jen v pačkůrkách. Buď sama zmizí z této země, nebo budeš sedět. Mají na nás ušitý scénáře, jak s kým zacházet. A v tom mém stálo pokusit se jít vystěhovat do zahraničí. Zalez zpátky do ulity, uděláme ti ze života peklo. A přišly výslechy. Odebrání výjezdní doložky, ostříhání vlasů, sledování, odposlouchávání, vyhrožování a vězení. A země byla zase šedivá a hnědá. Vše, co na zemi rostlo, splývalo, šedivé a tmavé.
I pávy byly tenkrát šedivý jako popel. Oheň doutnal tmavou barvou. I blesky byly tmavé. Nebyly vidět na nebi hustém a šedivém. Šedé je nebe, šedá je ocel kosy, šedé jsou doutníky na rákosí. Šedé jsou včely i vosy, všechno je šedé, a dokud oni budou zde, jiné to nebude. Ale něco barevného na světě přece zůstalo. A kdyby vykulují oči, voda si stejně nenamočí. Vrátí se to, co sněh, jen se také nezlože. I pod kamenem usnuli hadi, zima se nikdy nenachladí. Pomíník mával štětkou síni, zase se vůbec nezaštění. Nad hrncem tančili komáři, pára, ta už se nevaří. A holčičky si pomyslí, táta nám psal nesmysly. Komunistický režim se od počátku normalizace snažil všemožně potlačit jakékoliv projev nezávislé umělecké projevy. Koncerty hudebních skupin byly zakazovány a rozháněny, stejně jako soukromé akce, na kterých muzikanti vystupovali. V polovině 70. let snaha o kriminalizaci neorganizovaných hudebních skupin kročila bitím a nesmyslným zatýkáním. To vyvrcholilo s manipulovaným soudem se členy skupiny Plastic People Invest, kteří byli obviněni z pobužování a šíření vulgárních textů a poté odsouzeni k nepodmíněným trestům vězení. Proti porušování lidských práv se postavili signatáři prohlášení Charta 77. Během normalizace bylo mnoho umělců donuceno k emigraci. Ti, co zůstali, byli zatýkáni, vyslýcháni a vězněni. Přesto se stále snažili tvořit podle svých představ. Tak pořádali různé festivaly. Kulturní festival Magrovovi dřív. Hráli bytové divadla, dnes mám pro vás pro audience. Pořádali různé happeningy. Vydávali sami z daty. V okno, první vydání. Sametová revoluce přinesla na Česku nejen kulturní scénu svobodu a demokracii.